Ale dneska vám ukážu funkci, skill, propojení aplikací MakeCom a OpenAI a vlastně abilitu, kterou, když začnete ovládat, tak se můžete stát velmi zajímavým účastníkem budoucího trhu v AI. Je to znamená, můžete tyto služby nabízet vašim potenciálním klientům, anebo si třeba automatizovat procesy ve firmě. Já vám dneska ukážu jednoduchý příklad, jak si dokážeme pomocí těchto dvou nástrojů postavit asistenta, který bude odpovídat na dotazy vašich zákazníků, na vaší e-mailové schránce a přímo jim posílat odpovědi přes e-mail. Budeme k tomu potřebovat pár jednoduchých věcí. Budeme k tomu potřebovat, uh, účet budem potřebovat účet v platformě make.com, budeme potřebovat účet v platformě OpenAI, bo tam ta se budeme tahat data, a budeme potřebovat třeba nějaký Gmail, já vám to budu ukazovat na Gmailu, protože to je nejjednodušší. Pojďme se podívat, co se vlastně bude dít, a jak to bude fungovat. Uh, já se tady přepnu v okno. Jednoduchý use case, případová a případ použití. Někdo pošle na můj druhý e-mail. Já sobě teď pošlu e-mail s reklamací. Rozbil se mi telefon. Prosím o nápravu. Mám rozsekaný display Fiala. A teď mi dorazí e-mail na moji druhou schránku a za chvilku mi přijde odpověď přímo na můj e-mail, který jsem poslal ten na ten dotaz s odpovědí od AI. Mm se nám odeslal, a dali, jsme, a dali jsme nápis předmět reklamace, podle kterého my si to potom budeme filtrovat e-maily, tady si můžete potom nastavit jakýkoliv filtrační parametr. Tak teď budeme chvilku čekat na odpověď, a už mám tady odpověď. Vážený pane Fialo, děkujeme za váš e-mail. Máme se za potíže, které vám způsobily problémy se bylo zobrazením vašeho telefonu. Já jsem tam asi udělal překlad. Abychom mohli pokračovat řešení reklamace, prosím, postupujte nás Připravte si číslo dokladů, založte reklamaci online přímo na této stránce, zabalte telefon včetně kompletního příslušenství, vytiskněte a pošlete na alza.cz. Proč na alza.cz? Protože jsem si stáhnul z webu, jejich jsem si udělal znalostní bázi. Na to se podíváme, protože náš asistent umí pracovat s vaší znalostní bází. Skvělá fičura, kterou využije téměř každý biznis. Pojďme se podívat teď v rychlosti step by step, jak jsme tuhle aplikaci udělali. Budem k tomu, tady máme nějaký jednoduchý schéma, co se stane, přijde dotaz do e-mailové schránky, ten dotaz bude mít nějaký předmět, budeme si hlídat dotaz s tím předmětem, tohle se bude dělat na straně platformy Make.com, to vám za chvilku ukážu. V momentě, kdy nám přijde e-mail s předmětem reklamace, tak make.com pošle tenhle ten text toho e-mailu přímo na chat GPT, uh, respektive na OpenAI GPT for O model, a v pozadí uh, se spustí AI Assistant, který si nastavíme přímo na straně OpenAI, který má znalostní bázi z alza.cz, nebo prostě z nějaké části reklamačního protokolu alzy. Ten zpracuje odpověď, vrátí ji do make a make pošle odpověď mně zpátky na můj e-mail. Tak. jak vytvoříme nejdřív znalostní bázi, to je základ. Chcete tvořit asistenty a musí ten chatbot znát váš biznis. Já jsem si to udělal jednoduše. Já jsem si tady našel servis Alza v tom, Spoustu otázek, odpovědí, nějak jsou tady schované věci. Udělal jsem si jednoduše, dal jsem si zobrazit zdrojový kód stránky. Ctrl A, Ctrl C. Zapsem si, zapsem si Open AI nebo ChatGPT, GPT klasický, jednoduchý prompt. Za to níže, vytáhni texty pro mou znalostní bázi, reklamačního asistenta znalostní bázi formu jako Q&A, uh, pokrej maximum dotazů na základě relevantního textu v tom dokumentu. Tak, vložil jsem mu ten text a vypliv mi z toho, to je ještě ten, jo, vidíte, jak je to dlouhý, tohle, díky velkému kontextovému oknu můžete zpracovávat také dlouhý texty. Tady se přesně pozná, přidaná hodnota kontextového okna. Tak, výstup jsou nějaký keci, ale to podstatný, já jsem mu řekl, vytvoř mi TXT dokument se znalostní bází. A on mi tady vytvořil TXT dokument, kde jsou nějaký nejčastější dotazy, uh, dotazy z Alzy. Tak, uh, samozřejmě ten dokument by mohl být větší, obsáhlejší, jo, já jsem mu řekl prostě, ať je stručný, mohl by si s tím hrát. sták jsem si tady dokument, sták jsem si TXT soubor. Tak. To je krok číslo jedna. Krok číslo dvě, musíme si vytvořit asistenta. Rozdíl mezi asistentem a klasickým, my třeba v naší platformě Chat AI stavíme dva druhy, dva druhy chatbotů, jsou tady chatboty se znalostní bází a bez znalostní bázy. My dneska naší platformu používat nebudeme a budeme stavět chatbota se znalostní bází. Chatbot se znalostní bá bází je takzvaný AI asistent. Tato názvo sloví má přímo OpenAI. Tak, a potřebujeme se registrovat na adrese platform.openai.com Vy tam tu adresu nevidíte, ale je tam ta adresa. Dostanete se sem, tady dáte login. Jo Je to jednoduchý a prostě APIčko. Přistupujete k AI teď ze zádu. ChatGPT, když se registrujete z 20 dolarů za chat GPT 4, tak k němu přistupujete zepředu. Máte aplikaci ChatGPT, můžete si s ní chatovat. My k tomu teď přistupujeme ze zádu přes API. Zaregistrujete se vložíte tam nějaký kredit a v záložce tady asistenti si vytvoříte create new assistant. Jo, ten asistent je takhle prázdný, dáte mu jméno, já mu dám test k vymazání, tady nějaký prompt, jo, tady vložíte prompt, zvolíte si model, v kterém on bude fungovat, for o už můžete 4 čtyřka je zbytečně drahá, takže for o je dostatečně dobrý model, a tři a půlka pro některý, a pro některý úkony dostačující sumáře, výpisky a tak dále, určitě lepší tři a půlka, rychlejší. A můžete si tady mimo jiný zvolit a file search a vložit si právě soubor se znalostní bází. Já už jsem si toho čerbota tady předpřipravil, jmenuje se Alzáček a já jsem tohoto v detailu rozebíral na našem workshopu v AI univerzitě, v, ve workshopu o automatizacích. tohle byla jedna z automatizací, kterou jsem tam ukazoval. Pokud vás zajímá, chcete se v AI víc dělávat, a tak určitě zkuste naše členství za 97 korun na, na zkoušku na 20 dní. Náš prompt je jednoduchý. Jsi reklamační asistent. Tvým úkolem je odpovídat na e-maily od klientů, kteří chtějí něco reklamovat v e-shopu alza.cz. Odpovídej slušně, jo, víte překlepy, nekřepepy, přátelsky k odpovědím používej svoji znalostní bázi. Vždy od se podepiš jako alzáček, reklamáček. podíváme se, jo, alzáček, reklamáček. Podostali jsme, splnil náš prompt. Tak, Zvolili jsme model, nahráli jsme sem tu naší a, znalostní bázi, kterou nám generoval čet GPT, takže nic nepíšeme. Máme hotovýho asistenta. A tohle jsme si řekli, asistenta jsme si ukázali. Tak, teď budeme potřebovat platformu Make. Na adrese make.com a platforma Make je takový lepidlo internetu, oni tomu kdysi takhle říkali, je to bývalý integromat a vy můžete jednoduše propojovat různé aplikace mezi sebou, aniž byste museli být programátorem. Takže to skvělá fičura, kterou pokud třeba zvažujete AI business, třeba zvažujete účast našim AI akcelerátorům v dalším kole, tak tohle je jedna z věcí, kterou můžete svým klientům nabízet, protože to je to velmi hodnotný a v době AI to získává naprosto neomezené možnosti. Do platformy Make.com se zaregistrujete, dáte si login, tak, takhle vypadá nějaký prostředí té platformy. A, takhle vypadá nějaký prostředí platformy, jo, tady máte nějaký účet, něco vám, nějaký tady transakce vám tady běží, máte tady nějaký scénáře, scénáře jsou automatizace. A, vy si dáte scénář, dáte nový scénář, já vám tady ukážu principiálně, jak se to připravuje, pak vám ukážu že scénář že to tady nemusím celý klikat. Tak, budeme propojovat, co budeme propojovat? Budeme propojovat Gmail a budeme propojovat OpenAI. V Gmailu dám sledovat e-maily. Chci sledovat všechny příchozí e-maily. Vy tady budete mít prázdno, vy tady budete muset dát nový spojení a bude to chtít pro vás přihlášení pomocí Google a verifikaci, že se dostanete na váš Gmailový účet. Já mám placený Google Apps a myslím si, že by to mělo fungovat i v té free verzi klasických Gmailu. Ale vy, vy, místo, vy místo Gmailu můžete použít jakýkoliv e-mail, jo, tady můžete dát uh, jakýkoliv prostě e-mail, který tady, který používáte, já to tady vypnu, jo, ty moduly takhle vidíte, že je skládáte jednoduše, jednoduše za sebou, a já když dám tady e-mail, sledovat e-maily, tak si dám tady, nemusím mít Gmail, ale propojím si to tady, dám tady nějaký uh, e map jo, nastavíte si svou e-mailovou schránku tady. Takže jde sledovat jakákoliv e-mailová schránka. My budeme sledovat Gmail, protože prostě používám Gmail. Tak, máme Gmail, UPA. Máme propojení na můj hlavní e-mail, InfoZervináč mezi Weby. Uh, máme tady nějaký jednoduchý, nastavíte si nějaký kritéria, který chcete, jaký e-maily se vám mají sledovat. A my chceme, aby se nám sledovaly tady všechny. Jo, no teď konci to parsuje. A... Tak už jsem to tam viděl, all mail, chceme sledovat všechny e-maily, kritéria, chceme pouze nepřečtený e-maily, protože to budou nový e-maily, nebudeme je označovat jako přečtený, můžete se je označit jako přečtený, Dáte si, dáme si tady zobrazit pokročilé volby a dáme tady, že obsahuje frázi reklamaci. Reklamace. Jo. Můžete mít svůj speciální e-mail, kam mám tyto e-maily, nebo si to kritérium nastavíte nějak jinak. To je na vás, záleží na tom člověku, co vám bude nastavovat. Automatizace. Nastavíte si od kdy chcete, aby ten scénář fungoval. Je tady hodiny, je tady spoušť, to znamená, každý 15 minut se vám spustí ten scénář, nebo jednou za hodinu, nebo když mu řeknete, já ho tady, já ho tady spustím a pro, v rámci tohohle toho videa na žádost, takže já se ho tady vždycky spustím. Tak, máme scénář, bum, krok číslo dvě, jdeme do e-mailu, jdeme do open, open AI, Open AI a dáme poslat zprávu na asistenta. Skvěle, boom, uděláte si zase propojení, jo, dali byste at new. ono se vám spustí nějaký verifikační okno, dáte tady API klíč, ID organizace, to tam dávat nemusíte, stačí API klíč a už jedete klasicky přes, přes make. Jo. Já už to tady mám propojený, takže teď se mi to načte, teď se to připojuje na můj účet. Načítá si to asistenty, který to má v profilu. Tak, asistenty si to načetlo a vidíme, že tady máme Alzáčka. V tenhle moment jsme napojení přímo na našeho Alzáčka. Tohodle asistenta můžete používat třeba přes mail na svém e-mailu a přes naší platformu chatbuilders.ai můžete používat na Facebooku, Instagramu, webu, kdekoliv jinde a všechno se vám potkává na jednom místě a všechno se automatizuje. Teď potřebujete mu dát, propojit, a jednoduše klikáte, a pošlete mu nějakou zprávu. On má už pokyny, že má odpovědět na e-mail a my mu teď dáme pokyn e-mail k odpovědi. Tak a dáme. Předmět, dvojtečka a najdeme si tady z toho prvního bloku, a vidíte, jak nám to tady hezky nabízí, najdeme si z toho prvního bloku, já to tady nevidím, ale někde tady je určitě předmět, předmět, tak. Boom, enter, text e-mailu, dvojtečka. Uh... Dobře, tady je někde text e-mailu, který teďka, já jsem slepý, a vzal jsem si Braille proti modrému světlu a uvidím <laughs> jenom půlku věcí z nich. Jasně, tady je textový obsah. Tak. Takhle si složíte tu zprávu, máte ji složenou a jsme ready. Teď v v třetím kroku potřebujeme ten e-mail odeslat. Takže dáme odeslat e-mail, předmět e-mailu dáme RE, jako reply, odpověď, aby se nám to zařadilo do odpovědi a dáme si tady ten předmět. Obsah e-mailu bude zpráva, kterou výsledek, který vygeneroval OpenAI, no a příjemce bude samozřejmě ten původní odesílatel. Jo, tak. Jméno odesílatele a ne jméno, ale chceme e-mail odesílatele. Tak a máme hotový celý scénář a celou tuhle automatizaci. A já tady zahodím změny, já jsem si ten scénář tady uh, už jeden mám, takže automatizace ukázky. Jo, mám ho tady připravený, otestovaný. Já mám tady ještě jednu, um, jeden filtr, že se mi hlídají e-maily jenom z mých druhý e mailový adresy, aby to náhodou neodpovědělo na nějaký jiný e-mail, než bych chtěl. Jinak všechno zůstává stejný. Jo, to vidíte, že je úplně stejný. Můžete pracovat s obrázkama, natahovat si obrázky, zpracovat obrázky. Pojďme si to otestovat. Tak, dáme e-mail, z mý stránky, schránky Michal Fiala 89, prosím neposílat žádný spamy. Dáme info mezi weby, reklama C, to je to, co my sledujeme, jo. Hele, už mě to nebaví. Koupil jsem si PC a nejde mi zapnout. Chci ho reklamovat, nebo mi poraď, jak to vyřešit. Fiala. Tak. Odešlu e-mail. E-mail je odeslaný. Teď by ten scénář měl nastavený nějaký interval. Jo? Já ho mám tady spuštěný na žádost, takže já ho tady spustím. Tak. Načet mi jeden e-mail, ale zatím, zatím žádná zpráva. Teprve teď mi přišel, takže ho zkusím teď znova, znova spustit ten scénář. Vidíte, že v tenhle moment už se mi načet e-mail, je to, hele, už mě to nebaví, koupil jsem si PC, jo, je to z mý adresy, takže mi prošel dál. Teď to zpracuje OpenAI, jo, Víte, že to chvilku trvá, záleží na modelu, který si určíte a který tam pustíte. Cvak, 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 já mám GPT-4O, takže ten model to zpracovává trošku díl. Tak, teď umělá inteligence zpracovala odpověď. Jo, tady vidíte, že tu odpověď najdete výstup, result a tady, já, já jsem chtěl, aby mi složil HTML kód, aby to bylo prostě hezky formátovaný. No a v tenhle moment já už bych měl vidět odpověď na svý reklamace. A vidíte, že tu mám v jednom vlákně, protože tam je to RE jako reply. Dobrý den, tady nějaký HTML, to tam je špatně, to bych tam dal, uh, to bych tam dal pryč. Dobrý den, pane Felo, mrzí mě, že máte počítač se svým počítačem. Rád vám poradím, jak postupovat při reklamaci. Autorizovaný servis Alzabox osobně a prodejně, co budete potřebovat k reklamaci. Nazdar. Máte vyřešenýho reklamačního asistenta, jak, jak svým. Tak. Z tohohle videa je to všechno. Ukázali jsme si tady skill, který když se naučíte ovládat, tak máte velkou šanci uspět ve světě AI a z pohledu freelancera, který chce si na AI postavit business, nebo z pohledu podnikatele, který si chce ulehčit svoje autentizační procesy. Pokud vás tohle zajímá, klidně, klidně, nám napište a pokud jste, pokud jste firma, která to myslí s automatizacemi vážně, tak se vám můžeme i na ně podívat. Mějte se krásně a vidíme se u dalších videí.